Ahoj přátelé, zdravíme všechny hokejové příznivce, nadšence a celou naši bombařskou rodinu, která se poslední dobou pěkně rozrůstá. My z toho máme opravdu radost, protože aktuální doba novým podcastům jenom nahrává, je opravdu velká poptávka, takže my vám děkujeme, že nás stále posloucháte a za všechny ty reakce, které jste nám dali a zpětné vazby, které jsou hrozně pozitivní. My si toho strašně vážíme a tak se pokusíme vám i nadále tvořit kvalitní obsah, abyste se prostě pobavili. To vám bude takovou odměnou za tu vaši přízeň nám. No a to bude zkrátka obsah, který si budete moct vychutnat a zpříjemnit si chvíle, ať už při běhu do schodu s vaším psem, při hledání klíčů v tůni, nebo při napichování se na větev na zahradě. Zkrátka a dobře, vítejte, ať už děláte cokoliv. Já se jmenuji Richard Tesař a zdravím i kávovarníka Jakuba Korejse. Ahoj, Kory. Richard, zdar. Hele, já jsem si v neděli dal výlet v čase normálně o 15-20 let zpátky. Byli jsme u našich na chatě a oni uklízeli kolnu a našli krabici s mýma starýma věcma z hokeje, kde byly trička z nároďáků, nebo z, když jsem hrál na farmě, nebo z prvního kempu ve Phoenixu. Některý byly trochu plesnivý, ale co by Savo nevyřešilo. Samozřejmě nějaký puky jsem tam měl na první góly. Kdybych tenkrát věděl, že těch gólů bude tak málo, tak bych se třeba i z toho prvního gólu radoval trochu víc. Mám tam hlavně hodně triček a od příštího dílu je budu nosit, vždycky na každý díl si vemu nějaký nový zajímavý triko. Hele, jiná věc, já nevím, jaký to bylo, v sobota nebo neděle? Sobota. Tak, sobota to byla, jo. Koukal a pouštěl jsem si na autůčku ten e-sport hokej. Prosím tě, já jsem to vůbec nepochopil, co to je za bláznec, protože já to zapnul a teď by mi hrál Plzeň, tak já nevím proti komu a najednou prostě v brance Plzně byl Bishop nebo co. Stan Mikita hrál za Plzeň Pastrňák, já tomu vůbec nerozumím, prosím tě. Ale ty se zkoukal, Jakubo, za prvý to oceňuju. Zkracoval jsem si čekání. No, prosím tě, já nevím, jak hodně sleduješ e-sport, ale už koncem uplynulého roku vzniknul projekt, který je, myslím, unikátní a samozřejmě taky je v České republice, který vzniknul ve spolupráci BP a Sport Marketing, držitele marketingových práv na Extraligu. Zapojilo se do toho i všech 14 týmů naší české nejvyšší soutěže a samozřejmě taky herní portál Grunex, aby tohle všechno mohlo zaklapnout dohromady. No a víc jak 900 gamerů se přihlásilo do kvalifikace, která byla docela obsáhlá. Dva gameři vždycky byli draftovaný jedním extraligovým týmem, hrálo se 13 kol základní části a od playoff, kam se dostalo 8 nejlepších týmů, tak to už jsme právě vysílali na O2 TV Sport. A my jsme měli první dvě čtvrtfinálové dvojice, další sobotu bude další čtvrtfinále a pak 1. května tuším spojený semifinále s tím finále. Ale za mě skvělá věc, gameři dorazili přímo k nám do televize a mělo to úžasnou atmosféru. Přiznávám, že se to celý musí dělat trošku jinak než reálnej hokej, ale když si to necháš pustit tělu, tak je to pak celý mnohem dynamičtější. Znalci NHL asi ví, o čem mluvím, protože třetina, i když je dlouhá jenom 5 minut, tak ti padne 10 až 15 gólů za zápas a abych ti vlastně odpověděl na ten blázinec kolem sestav, tak e-sport hokejová liga se hraje systémem HUT týmu, což je Hockey Ultimate Team a ty v podstatě skládáš hráče napříč všema dostupnýma ligama ze všech období, vybíráš si prostě legendy napříč historií i současností, takže ve chvíli, kdy tenhle projekt vznikal, ještě asi nikdo nemohl tušit, jak vynikající věc se dává dohromady, že celý svět ochromí koronavirus, ale v tuhle chvíli se to ukazuje jako skvělá náhrada. A teď mi vlastně dochází, že já jsem se o tomhle projektu a o e-sportu ještě neměl šanci bavit s reálným hokejistou, tak jaký ty máš, Kubo, názor na gaming a e-sport vůbec? Richard, já toho názor takový, že víš, jak máš občas ten moment, kdy si myslíš, že už jsi starý, ty přijde něco novýho a ty najednou si říkáš, ty vole, to už je fakt moc. Tak já jsem to měl teď, když jsem to viděl v sobotu v té televizi, protože jako já si dokážu pochopit, anebo samozřejmě postřeh jsem to, že to je strašně, že to je hodně sledovaný. Samozřejmě to je věc, která jde úplně mimo mě, ale asi je to prostě nastupující věc, no, a musíme tomu dát prostor. A samozřejmě asi ty čísla sledovanosti ukážou, nakolik je to populární, no, ale upřímně ti řeknu, že jestli to budu já sledovat v televizi,
Nevím. Tak uvidíme, no. Ale zase tak starý nejseš, Kory, zase to jako se musí říct. Děkuji, Richard. A jsme skoro na stejno, i když to možná nevypadá. Ale o minulým víkendu jsme se zase posunuli dál, možná ne o kousek, ale o hodně dál. My si to myslíme, protože jsme spustili YouTube kanál a dali jsme produkčně dohromady naši první video epizodu, respektive náš kolega Lukáš, který nad tím seděl zpátka na sobotu asi do 5 do rána, takže udělal obrovský kus práce a za tomu patří velký dík. Za mě skvělá záležitost, ale protože jsme puntičkáři, tak jsme tam okamžitě našli nějaký drobnosti a záležitosti, které bychom do příště chtěli zlepšit. Myslíš, jako, že ty tam máš fotku a já video? No třeba tohle to myslím, já jsem se samozřejmě na webku nahrával, ale ve chvíli, kdy se to začalo brutálně sekat a ten výstup byl naprosto tragický, tak jsme se radši rozhodli tam dát za mě jenom fotku. Ne, počkej, to bylo úplně jinak, Richard, jo? Ty jsi to podal hodně podle svýho. Já vám řeknu, jak to bylo. Richard nebyl vůbec připravený. My jsme týden předtím jsme komunikovali přes e-maily, že začneme nahrávat tyhle videa. Hodinu předtím jsme měli začít natáčet. Zpráva od Richarda. My dneska natáčíme video. Já mu řeknu, ty jsi se normálně zbláznil. No samozřejmě, takže 16.30 domluveno, že budeme nahrávat. Já jsem v 16.30 na značkách, nastavení všechno. Mikrofon, počítač, stativ, telefon. Abych měl všechno prostě připravený. Abych toho Richarda nezdržoval, protože samozřejmě on je zaneprázdněný. A Richard normálně, mám ho ve sluchátku a on, hele, já si to ještě připravím. O 3/4 hodiny díl Richard zjistil, že má vybitý GoPro, takže nemůže nahrávat na GoPro, nemůže si půjčit manželky telefon, protože ten je taky vybitej. Já nevím, co děláš, si ty stroje nosíš normálně do práce nabíjet, ne, vyšetříte. Počkej, GoPro bylo vybitý a manželky telefon tam zase neměl kapacitu, abych mohl nahrát 40-minutový video. No to je úplně jedno, prostě. No dobře, no, tak jsme začali nahrávat, teda Richard, že to nahraje na webkameru, jo. 20 minut tam, dalších 20 minut to vymýšlel, jak to nahraje. A dobře, začali jsme nahrávat. A pak teda přiznávám, to je moje chyba, asi po 7 minutách, co jsme nahrávali, tak já jsem zjistil, že jsem neměl zapnutý nahrávání audia. Tak v tu chvíli Richard si samozřejmě zapnul to nahrávání videa taky, protože jsme to šli nahrávat celý od začátku. A Richard zjistil, že to 7-minutový video, který nahrál na tu svoji webkameru, podle mě to měl musel mít v rozlišení normálně 18K nebo kolik, to 7-minutový video mělo asi 20 giga. Mu zabralo na počítači. A bylo to to nejhorší SDčko, který jsem v životě viděl. A to se nebojím o tom, že to je naprosto fiaskální kvalita. No, každopádně jsme to celý nahráli a Richardovo video zabralo celý počítač, takže to musel celý normálně formátovat hard disk, aby se ho zbavil toho videa, který jsme nakonec ani nemohli použít. No, takže dobrá práce, Richarde. Jako Kory. Dobrý. Trošku jsem to možná podcenil, ale dneska už jsem připravený. Slibuju. Každopádně víme, že to video není dokonalý, ten samotný rozhovor, hlavně audio z toho interview s Kodym bylo nabraný na telefon, ale už v tomhle díle jsme to vyřešili jinak a mělo by to být o dost lepší. V minulých dílech jsme několikrát mluvili o hráčské asociaci. Já jsem teď ani nepostřehnul, jestli reálně vstoupila do nějakých sporů ohledně vypovídání smluv nebo snižování výplat. Protože na mě to teď spíš působí tak, že ve většině klubů došlo ke vzájemné dohodě mezi klubem a hráčema ohledně dočasního snížení odměn. Abych dokončil tu myšlenku, prostě mě napadlo, jaká je vlastně reálná síla celé asociace. Vím, že s ní svaz podepsal dohodu o spolupráci, ale ve finále asociace u žádného rozhodnutí není. A na straně APK, jakožto zástupce klubů, určitě nebude velký zájem, aby jim tu nějaký nový subjekt diktoval podmínky. Ale podle mě asociace může dlouho fungovat v modelu, kdy bude napadat nějaký situace, které se staly. Nebo může tam být něco dlouhodobějšího charakteru, ty jsi se o toho zamotal, Richarde, akorát. Znova, asociace může fungovat v modelu, kdy napadá nějaký nastalý situace, já nevím, někde třeba mužstvo nebude platit, tak do toho asociace stoupí, nebo budou házet s hráčem ze strany na stranu. Jo, tak v tu chvíli se zavolá asociace, stoupí do toho buď sám Libor Zbořil, nebo nějaký jiný právník, který ho tam dosadí a bude se to řešit. Což je samozřejmě dobře a
Kluby to může výhledově donutit tomu, že si dvakrát rozmyslí, než s nějakým hráčem začnou házet ze strany na stranu a budou vidět, že prostě ty hráči mají nějaký zastání. No. Dobře, ale v tuhle chvíli je to celý postavený na nějaký reakční bázi. Něco se stane a přijde asociace na pomoc. Nebo tam může být něco dlouhodobějšího charakteru. Ty jsi předtím třeba mluvil o přestupových tabulkách. To je věc, kterou může asociace řešit dlouhodobě. Ale pořád je to reakce na něco, co se tady děje nebo co nějakým způsobem funguje. Myslíš, že je reálný, že by vznikla rovnocenná dohoda o pravidlech mezi hráčskou asociací a APK, prostě něco na způsob kolektivní smlouvy, jako to mají třeba v NHL? Ale ty jsi to řekl dobře, jo. APK nikdy nenastaví otevřenou náruč hráčské asociaci a bude dělat všechno pro to, aby se s tou hráčskou asociací vůbec bavit nemusela. Začne s ní jednat až v okamžiku, kdy k tomu bude donucená. A jediný způsob, jak APK zatlačit do rohu, je, že hráči začnou stávkovat. Že prostě uprostřed sezóny najednou nepřijdou na nějaký zápas. Protože v tu chvíli vzniká obrovský problém pro kluby, který mají samozřejmě závazky vůči sponzorům, mají prodaný lístky na hokej, na který fanoušci nemůžou jít. A já nevím, samozřejmě ještě mnohem dalších věcí na to navázaných. Tohle může to APK donutit k nějakému řešení, k nějaké snaze domluvy. Jo? Což na první pohled tohoto může se zdát jako jednoduchý návod, ale on samozřejmě zas až tak jednoduchý není. Jo? Protože všechno to má celý obrovský ale. Je možný, že se všichni hráči spojí za nějaký jedno konkrétní téma nebo za nějaký jeden cíl. Ale já si nedokážu představit, že by šli všichni do stávky, protože víc než polovina hráčů si v žádném případě nemůže dovolit nějaký výpadek příjmu. Jo, a když si představím tu situaci, tak ten nátlak z klubů by byl neuvěřitelný. Tam by bylo hromada vyhrožování a toho, že hráči nedostanou výplatu vůbec, že ještě ve výsledku budou muset platit klubům ušlou způsobenou škodu. Prostě si myslím, že někdo z těch hráčů, a nakonec si myslím, že těch hráčů by byla většina, by se z toho sesypal. Jo? A to je věc, že ty jednání by nebyly samozřejmě vyřešeny za týden nebo za dva. To se bavíme, že ty jednání probíhaly v řádu měsíců, kdyby prostě ty hráči nedostávali peníze. A asociace v tuto chvíli není ve stavu v tom, že by dokázala těm hráčům kompenzovat příjem, což se vlastně děje v NHL, kdy je stávka, tak ty hráči samozřejmě dostávají trochu peněz od hráčské asociace. Kdybych to měl teda shrnout, tak ano, jako v rovině teorie ta cesta pro asociaci tam může být, ale v praxi si myslím, že tomu nikdy nedojde, protože prostě většina hráčů si nemůže dovolit jít do takového existenčního rizika, který by pro ně celá tahle akce přinesla. No a podle mě by si taky hráči proti sobě pěkně poštvali fanoušky, protože se neustále vede debata o tom, jak jsou hráči přeplácený a že berou až nenormální peníze a že si na to klub snad ani nemůže vydělat. Četl jsi ten seriál v deníku Sport tak 2 měsíce zpátky, kde se odhadovaly výplaty nejlíp placených hráčů v lize? No, nerad to přiznám a nečetl jsem to, Richarde. Mě by třeba zajímalo, jestli se tam někdo u někoho brutálně neseknul. Dám příklad, budeme se bavit o někom, kdo má honorář 100 tisíc a oni mu tam napsali 300. Ten kluk přijde ráno do šatny, otevře noviny a tam si to přečte černý na bílým, že bere 3 kila. A on má reálně jenom třetinu. Další zápas mu v 5. minutě přeskočí puk z hole a půlka zimáku na něj řve, že to je dřevák a že ani neví, za co ty peníze vlastně má. No, já doufám, že ve sportu měli tenhle průzkum udělaný opravdu detailně, aby se něco takového nestalo, ale samozřejmě v tom množství se dá očekávat, že někde se museli trefit trochu vedle. No. Já jsem slyšel, že ten žebříček nejvíc štval manažery a majitele klubů, protože ty samozřejmě říkáš, že se ho chytli fanoušci, ale stejně jako fanoušci, tak se ho chytnou i sponzoři, že jo? A který ve výsledku většina sponzorů jsou fanoušci, kteří chtějí podpořit ten hokej. A to, co je v novinách, se většinou bere jako pravda. A oni samozřejmě třeba ne všichni dokážou ty informace přefiltrovat a vyhodnotit si je podle sebe, nebo vyhodnotit si, co asi může být pravda, co je spekulace. No a samozřejmě manažer taky úplně nechce, aby každý sponzor věděl, kolik jednotlivý hráč bere,
aby pak musel při každém setkání vysvětlovat tomu sponzorovi, proč mu dal takovou výplatu a proč nebere méně peněz a vlastně jak tady ten zákon hokejového trhu funguje. Jo. To je taky jako argument, který si myslím, že hraje proti tomu, že kluby nikdy nebudou chtít, aby se zveřejnily platy hráčů. Jo, ono se to malinko navlíká na hráče, že hráči to nechtějí, ale já si myslím, že mnohem větší zájem na tom, aby tohle bylo utajené, mají kluby, protože v tu chvíli, kdyby tahle ta informace byla veřejná, tak pro manažery by to byl neporovnatelně větší tlak, než je v současné době, kdyby vlastně všichni fanoušci a sponzoři věděli, kolik on daným hráčům dal za výplatu a musel by se zodpovídat ze všech těch svých kroků. Ty jsi to zmiňoval na úplném začátku, pokud hráč vede nějaký spory s klubem, nemůžou mít v tomhle tom hokejisti zastání třeba od agentů? Nefungují takhle? Agenti v tomhle fungují, ale nebo aspoň by měli fungovat, ale ono je to trochu složitější, protože vem si, že prostě nějaký průměrný agent, ono se jich tady pohybuje na tom trhu českým, jsou 3-4 velký, pak je řada menších, který mají samozřejmě méně hráčů. A takový agent má 20 hráčů, který má nějakým způsobem rozházen po extralize. Jo? A teď se jeden hráč v jednom konkrétním mužstvu sekne. A agenci úplně nemůže dovolit se rozhádat s tím jedním konkrétním mužstvem kvůli jednomu svýmu klientovi, protože on zastupuje další 20 hráčů. A on musí přemýšlet dopředu, že pravděpodobně s tímhle manažerem, s kterým já se teď mám dohadovat, budu v budoucnu jednat o nějakým jiným hráči. A ve chvíli, kdy on se s ním dostane do většího sporu, tak se mu najednou ty možnosti v tom mužstvu můžou zavřít. A najednou pro ně extraliga nemá 14 mužstev, ale najednou jich je jenom 13. Jo? Takže ty agenti se většinou snaží najít nějakou zlatou střední cestu, což někdy prostě nemusí být úplně fair k tomu danému hráči, kterýho se to týká. Chápu. No tak to určitě musíme pozvat Libora Zbořila jako představitele Hráčské asociace. Na tyhle otázky bude asi nejlepší respondent a nejlíp nám na to dokáže odpovědět. Hned zítra mu volám, Richarde. Dobře. Já pro vás mám ještě jeden tip. Kdybyste se náhodou v té karanténě nudili, nebo vás už nebavilo sledovat videa, jak všichni cvičí a protože vy jenom sedíte na gauči, jíte bramburky a sledujete Netflix. Ano, mluvím z vlastní zkušenosti. To jsem se nikomu nedotknul. Každopádně, jestli se nudíte, tak začněte sledovat na Twitteru účet Czech Prospects. Ten se věnuje mladým českým hráčům, který mají v nejbližší době šanci prosadit se do NHL. A v poslední době zveřejňoval dost zajímavý videa, kde byly sestřihaný všechny góly některých mladých českých hráčů. Byl tam například Michal Teplý, který nedávno podepsal s Chicagem, nebo Filip Král, který původem z Brna, teďka podepsal smlouvu s Torontem, nebo tam byl sestřih gólu Honzy Mišáka, který letos má být draftovaný pravděpodobně někde na pomezí prvního a druhého kola. A samozřejmě věnuje se i mnohem dalším hráčům, takže pokud chcete vidět budoucnost českého hokeje, tak na jednom místě, tak určitě sledujte Czech Prospects. Tak. A začal jsem sledovat. Mimochodem i dneska budeme pokračovat v hodnocení extraligových týmů a podíváme se na Mladou Boleslav. Ta byla z mýho pohledu takový černý kůň soutěže. Do playoff si nakonec vybojovala výhodu domácího prostředí, teda alespoň pro to čtvrtfinále, kde měla nastoupit proti Plzni a proti ní se bruslaři v základní části docela rozstříleli, rozehráli a dařilo se jim proti Indiánům, když s ní třikrát vyhráli a jen jednou prohráli a to navíc jenom po nájezdech. Na novou sezónu ale počítají v Boleslavi jednu obrovskou ztrátu a tím je nejproduktivnější hráč a velký překvapení uplynulého ročníku útočník Pavel Skalický. Pro server eSport.cz jeho odchod komentoval sportovní manažer klubu Radim Vrbata, takže cituju. Pavol byl naším nejlepším hráčem, ve velkém předstihu jsme se snažili domluvit na nové smlouvě, zároveň jsme věděli, že je o něj zájem v zahraničí. Udělali jsme maximum, abychom ho udrželi, ale bylo by proti klubové filozofii bránit hráči jít ven za zkušenostmi, bránit mu v touze dostat se dál. Těžko mu to zazlívat, naopak přejeme mu hodně štěstí a aby mu to jednou vyšlo i v NHL. Až se bude jednou vracet, rádi ho u nás přivítáme. Jaký je tvůj pohled na Mladou Boleslav, Kubo? Mně se líbí, co v Boleslavi v posledním roce po nástupu Radima Vrbaty, co se tam děje.
Podle mě první taková vlaštovka byla výměna Radima Zohorny za Jakuba Orsavu z Brna. A podle mě tuhle výměnu na plné čáře vyhrává Boleslav. Jako ano, dalo by se polemizovat o tom, jestli je Radim Zohorna po právu v reprezentaci, ale prostě hráči s takovými parametry, jako má on, prostě dneska nerostou na stromech. Letos měl 22 bodů, což se možná od něj čekalo trochu víc, ale já si myslím prostě, že ta průlomová sezóna u něj přijde každým rokem, možná to bude už letos nebo příští rok. Akorát jsem teda četl nějaký spekulace, že snad by o něj zájem NHL, takže otázka, jestli vůbec tady u nás v Extralize ještě bude hrát. Když se podíváme dál na to složení mužstva, tak v obraně pro mě naprosto vyčnívají Marek Hrbas s Karlem Plánkem, který podle mě patří mezi absolutní extraligovou špičku. A když tím vezmeš ještě Martina Ševce, kterýho teda já osobně nemůžu za jeho excesy na ledě vystát, ale i přesto dokážu uznat, že i přesto dokáže být rozdílový extraligový hráč, tak to je podle mě základ obrany jako blázen. Když půjdeme do útoku, tak tam podle mě hlavní pozitivum v tom, že Boleslavi se podařilo odpoutat od těch starších relativně dražších hráčů, nebo myslím si hodně dražších hráčů. Konkrétně už to nestojí na Michalu Vondrkovi a Kubovi Klepišovi. Michal Vondrka se během sezóny stěhoval do Pardubic. Kuba Klepiš samozřejmě pořád patřil k těm důležitějším hráčům Boleslavi, ale přece jenom v té první linii už tam stojí trochu jiní hráči. Když by se měl jmenovat, tak to je samozřejmě Adam Zbořil, který od kterého podle mě nikdo nečekal to, co se mu letos povedlo. Já si ho pamatuju ještě z Brna, kdy s náma tenkrát on jako snad jako 16-letý chodil na tréninky. Mluvilo se o něm jako obrovským talentu. A on pak malinko zmizel z toho radaru a přes Finsko a Slovensko se konečně ve 24 letech dokázal prosadit do extraligy a hned v první sezóně ukázal, co v něm je, což je samozřejmě obrovský příslib pro budoucnost Boleslavy. Další hráč, který podle mě by mohl být považovaný za jedno z největších překvapení letošní sezóny, je Ondřej Najman, kterýho já upřímně zase člověk neznám. Ale Boleslav jsem letos viděl asi 4x. Naposledy to bylo někdy koncem ledna v domácím zápase s Třincem. A ten zápas, on byl podle mě suverénně nejlepší hráč Boleslavy na hřišti. Nebál se hrát s pukem a byl každý střídání nebezpečný pro branku soupeře. Co bylo zajímavé v tom zápase, on udělal chybu před druhým gólem Třince, který ve výsledku se ukázal jako rozhodující. Třinec ten zápas vyhrál 2-1. A v takových okamžicích je zajímavý sledovat, co to s tím hráčem udělá. Jo, je hromada, nebo většina hráčů v tu chvíli zhasne, ta tíha toho okamžiku na ně dolehne a oni jsou potom v zápase už neviditelní. Ale u toho Ondřeje Najmana to bylo úplně opačný. On potom po té chybě jako kdyby se naštval a přijde mi, že dokonce ten svůj výkon v tom zápase ještě zlepšil. Jo, takže nepoznali byste fakt na něm rozdíl, že, nebo nepoznali byste na něm to, že udělal nějakou obrovskou chybu, která vedla v důležitý gol. A to si myslím, že je strašná známka toho charakteru a hlavně psychiky toho hráče, protože co si budeme povídat, dneska ten hokej se hraje hlavně hlavou, ty dovednosti hráčů jsou hodně podobní, všichni umí brusit, všichni jsou strašně silní, všichni umí vystřelit, všichni mají propracovanou taktiku a rozhoduje to, co se odehrává tomu hráči v hlavě a je vidět tady, že Ondřej Najman se dokáže dobře vypořádat i s malým zaváháním během zápasu a nedostane ho to na dno. Abych to tak nějak shrnul tu Boleslav, tak si myslím, že je fakt škoda, že se ta sezona letos nedohrála, protože myslím si, že by přes Plzeň Boleslav přešla. Ty jsi zmiňoval ty statistiky, navíc minule jsem mluvil o tom, že Plzeň taky nebyla v dobrém rozpoložení, údajně měl chybět Dominik Frodl na začátek toho playoff. Ano, do další sezony je největší otázka, jak se dokáže Boleslav vyrovnat se ztrátou Pavla Skalického. A to samozřejmě bude dost náročný, protože takového hráče neseženete jen tak každý rok. Tak tolik k Boleslavi a je čas otočit pozornost na našeho dnešního hosta a tím je plzeňský odchovanec, dlouholetý obránce týmu Tampa Bay Lightnings, Andreje Šustra. My se s Andrejem známe snad, nebo já ho znám snad od jeho 13 let. Ta jeho cesta do profesionálního hokeje je naprosto unikátní. Občas to některým hráčům trvá delší dobu, ale čím si prošel on, tak tomu se opravdu vyrovná jenom zlomek hráčů. Bombarská rodino, tady je Andrej Šustr.
Náš dnešní host v 16 letech vypadal, že skončí s hokejem, pak ale trpělivě stoupal v hierarchii amerických juniorských soutěží a zastavil se až na samotném vrcholu, v NHL. Za Tampu a Anaheim odehrál v rozmezí 7 sezon 324 zápasů v základní části a k tomu přidal dalších 46 v playoff. V létě roku 2016 reprezentoval Českou republiku na světovém poháru. Ve třech zápasech se i jednou dokázal prosadit střelecky. V letošní sezóně byl jednou z největších jistot v národním týmu. O jeho premiérový start na mistrovství světa jej připravilo jen zrušení samotného turnaje. Andrej Šustr. Andrej, vítej v podcastu Bomby k tyči. Tak děkuju za intro, už koukám, že jsi mě pasoval na to, že jsem udělal mistrovství světa, takže to je příjemný slyšet, ale samozřejmě škoda, že jsme nezjistili, jestli bych se do toho týmu dostal nebo ne. A každopádně děkuju za pozvání a jsem rád, že tady můžu být. Skromný Andrej Šustr. Děkuju. Mě to přijde docela vtipný, v jaký hierarchii my tady jedeme, protože předtím jsme měli Petra Kodítka a teď tady máme Andreje Šustra, takže já se koukám skoro do stropu. Kolik vůbec měříš, Andrej? Asi 200, 203 cm, 200, 203, 201, ono, jak někde změří, ale určitě přes 2 metry. Je to vždycky strašný nezvyk, protože já mám 1,90 m a jsem zvyklý, že většina lidí je menších než já a když jdeme někam s tebou, tak se... No, už vím, jak se cítí Richard, když chodí každý den. Hlavně pro mě třeba, když poznám někoho, kdo je větší než já, třeba párkrát se mi stalo, že jsem na někoho tak to je jako nezvyk hrozný, že nebyl někdo vyšší, že je to hrozná jako anomálie. Hele, a pamatuješ to naše skupina, když jsme byli se Štěpánem a s Honzou v té Anglii? Tak to je náš kamarád Štěpán, který má taky 1,90 m a jeho kamarád Honza, my jsou teda oba dva hubení, že nejsou jako na žádný hromotluci, ale přece jenom jsou vysoký a ten Honza má snad jako 2,05 m možná, no. Ještě větší než ty a tak jsme chodili normálně taková skupina. Jsme byli nepříjemný. Kory, ty si vždycky musíš rejpnout, víte. Já bych chtěl teď zpátky Petra Kodítka. Ale my jsme začali na začátku tím, že si rejpal ty do mě a to si nenechám líbit, Richard. Ne, teď mi to vracíš, dobře chápu. Andrej, tak radši k hokeji zase zpátky. Ty jsi letos hrál v Kunlunu, což je čínský klub v KHL. Ano. Jak tam vůbec probíhal ten konec, když začala přicházet ta koronavirová doba? Tak my jsme měli jako tým, jsme měli vlastně zápasy na ten konec sezóny, už jako by měli dohrát v Rusku. A byl tam teda ještě poslední zápas, co jsme měli odehrát ještě v Pekingu. Ale samozřejmě a my jsme někdy kolem 20. ledna jsme odlítali vlastně už do Ruska. A po cestě do Ruska už letali nám řekli, že se jako vracet nebudeme. Takže to bylo docela taky jako překvapivá zpráva pro všichni, kteří ještě tam měli věci a takovýhle. Ještě já tam mám jakoby nějaký zabazadla, ale nakonec jsme byli rádi, že se to vlastně přeložilo, no, že jsme to dohráli v Rusku a i vlastně jsme pak přiletěli do toho Ruska a hnedka na celý tým otestovali, jestli náhodou nikdo neměl, takže a všichni byli jako negativní, takže to bylo dobrý. No. Ale i tak to muselo být docela nepříjemný konec, ne? Nebo smutný, najednou všechno končí, musí se toho vzdát. Jo, no, tak to je s tím, člověk nic neudělá, jo. Pro mě se jako nic neměnilo, protože jsme na tom jakoby a na těch cestování a zápasech, co jsme hráli venku, prostě po Rusku všude možně, takhle byla celá sezona, jo. Takže prostě ten poslední zápas, že jsme požadali, který jsme pak dohrávali a v Novosibirsku a proti Minsku, tak už jakoby to nějaký extra rozdíl nedělalo, no. Vlastně, no. Bohužel stalo se, no. No, a ještě zajímavost, jsme se o tom bavili a s našimo, protože a vlastně byla All-Star Break, byla v tom KHL, na kterou jsem se teda nedostal. Takže jsme měli asi 3 dny volná nebo 4, takže jsme se zbalili ještě s jedním spoluhráčem, vlastně Ethan Berg, který hrál v Třinci. A během toho, a to už začíná ten jakoby oslavit toho nového roku, jo, takže my jsme letěli a jeli jsme tím rychlovlakem z Pekingu do Šanghaje. A že samozřejmě ty nádraží byly strašně narvaný, jo. Jako to bylo, že se člověk furt prodíral davem někam nebo tak. A už to bylo v té době, kdy už jako bylo cítit to nebezpečí, že lidi začínali mít strach, nebo to ještě nikdo moc nevnímal? No já jsem akorát přijel z toho Šanghaje jakoby domů a druhý den ráno jsem se zbudil, že něco se děje, jo. A samozřejmě v tu dobu už to asi, že už to bylo, dejme tomu od prosince nebo tak, co se jakoby říká. Takže to bylo jako docela taky zajímavý, no. Jako jsem se motal, že jo, po tom nádraží mezi, že jo, cestujícíma Číňanama a tak a Šanghaj zrovna třeba
a tím rychlovlakem je od toho Wuhanu, dejme tomu třeba 2 hodiny, jo. Takže a jsem rád, že jako, že samozřejmě jsem nic nechytil nebo tak, ale a docela jsem tomu utekl, no. Tak my jsme to říkali už trošičku v tom předjezdu, je to teď tak, že nemáš nic dělat, nemáš co dělat? Ne, právě jako tak nějak pro mě se jako moc nezměnilo a samozřejmě je to nepříjemný, že měl být ten kemp na to mistrovství světa, na který jsem se těšil a že samozřejmě pokud by se člověk dostal na to mistrovství, by to bylo, že super, hodně jsem se na to těšil, na tu šanci se o to poprat, ale bohužel, ale jinak jsem neprázdněný poměrně a tak nějak pořád jsem, jako člověk furt najde něco, co může dělat, nebo prostě něco učit a tak. Pojďme k té tvojí kariéře, já jsem zrovna včera si lustroval ještě nějaký ty tvoje statistiky. Takový to docela zajímavý období, mezi 15. a 18. rokem, než jsi zmizel do Ameriky. Extraliga dorostu v Plzni, první liga dorostu v Jihlavě, pak extraliga juniorů v Jihlavě, pak v Plzni, druhá liga chlapů v Rokycanech. V tu chvíli tě asi nenapadlo, že 5 let na to budeš na tréninku házet žabičky s Martinem Saint-Louis. Můžeš trošku povyprávět o tom tvým období, o těch začátcích, jak ses vůbec dostal do Jihlavy? Tak když to takhle vyjmenuješ, tak to zní strašně hekticky. Jo. A já samozřejmě jsem vyrůstal v Plzni a pak jsem hrál tady v Plzni v tom dorostu, ale těch zápasů jsem moc nebude hrát, jo. Takže že bych nějak tady patřil k nějakým klíčovým hráčům, to se opravdu říct nedá. A pak vlastně se naskytla ta možnost odejít tady hrát do Jihlavy vlastně do první ligy, a kde oni se snažili vlastně postoupit do extraligy s tím dorostem. A takže jsem tam měl nakonec vyřízený střídavý start a vlastně dostal jsem se tam k trenérovi Zemanovi, který se o to poměrně dobře staral a plus nás ještě trénovali třeba František Musil, který tam měl vlastně syna Davida, který s náma hrál, takže musím říct, že tam to třeba pro mě bylo strašně zajímavé v tom, jak se o to starali, až to bylo taková jako domácí, že Jihlava je menší město a strašně jako taková domácí atmosféra tam byla. Bylo vidět, že opravdu o to mají zájem a že se snaží. A bylo to prostě takový vdechnutí, jakoby a trošku něco jako... Svěží dech. Přesně tak. Ty se pak vrátíš do Plzně, do juniorů. Tam samozřejmě asi nedostáváš tolik příležitostí, jako by si představoval, a rozhodneš se asi pro ten svůj nejdůležitější krok, protože asi nebudeme si nic nalhávat, kdyby tenkrát si se tady proto nerozhodnul, tak možná by se ta tvoje kariéra ubírala úplně jiným směrem. Ty z Plzně odcházíš do možná za poměrně dramatických okolností, nebo to možná nechám na tobě, jak to, jestli se ti do toho chce pouštět tady. Prostě odcházíš v podstatě ze dne na den do americké juniorské soutěže NAHL, což jenom pro upřesnění není nejvyšší juniorská soutěž v Americe, do mužstva Kenai River Brown Bears, což je na Aljašce. Aha. Jak jsi se vůbec na tohle angažmá dostal? Tak to bylo znova trošku jako pouto do té hlavy tam vlastně, a jak a tam trénoval golmany Petr Jaroš. A v tu dobu hledali nějakého hráče prostě tady na Aljašce a nabídli nám, nebo Petr Jaroš mě kontaktoval, jestli bych tam nechtěl jít. A v tu dobu jakoby jsem o tom nějak neuvažoval, a protože to bylo jako před sezónou v létě a tak, a já předtím tu sezónu, co jsem se vlastně z hlavy pak vrátil a na ten rok do Plzně do juniorky vlastně trénoval Rulík. A kdy ta sezona jakoby, já jsem byl mladý hráč a myslím, že mi ta sezona hodně dala, vzhledem k tomu, že i třeba jak Rulík s náma pracoval, jo, měl to prostě hlavu patu, bylo na něm vidět, že o to ten zájem má, byla prostě nějaká disciplína, drill, a který, když se na to koukám jakoby zpátky, tak myslím, že hodně klukům z toho mýho ručníku jakoby hodně dala, jo. Byl tam třeba Ruťák, byl tam Kovárna, a vlastně Kuba Jeřábek, Francík. A myslím, že to byl strašně super, super rok. Jo. A pak vlastně odešel Radim Rulík. A v Plzni pak ten druhý rok v té juniorce už jakoby to bylo takový všelijaký. A bylo tam hodně hráčů. Pak nám vyřídili ty střídavý starty vlastně v těch Rokycan, kdy jsem já bude hrát nějaký 2 zápasy v té druhé lize. No a
že teďka jakoby člověk vidí, že jakoby to nevypadalo, že by země něco někdy bylo. A jako člověk hledal tak nějak něco dobře, tak nevypadá to, že bych se měl nejbližší vypodělat jako do Ačka, když už třeba chtěli kluci tam zkoušet. A nemyslím si, že jsem na to byl jakoby dobrý hráč nebo jako fyzicky úplně připravený. Protože, ne, ty mě třeba znáš, že od mladých let jsem vždycky dost jakoby nevyspěl oproti jiným klukům. A pro mě prostě tady ta alternativa odejít tady na tu Aljošku byla hrozně jakoby zajímavá. A já jsem tam prostě šel s tím, že jako vždycky, co se může nejhorší stát, můžu se, že jo, vrátit po roce zpátky, že jo, buď bych prostě, jestli bych se vrátil do Plzně, a s tím, že bych pak mohl hrát prostě třeba druhou ligu a nějak chodit do školy a nějak to prostě jako doplácet. No. Takže jsi tam nešel s nějakým jako konkrétním plánem, že prostě začneš tady a třeba tím cílem je ta univerzita, spíš to bylo prostě, hele, půjdu do Ameriky a kdyby to mělo být na půl roku, tak vždycky se mám kam vrátit? No, myslím, že to jakoby mám se kam vrátit jakoby do Plzně za těch okolností, jak jsem podešel, tak to byl trošku jakoby hnací motor i pro mě v tom, že jakoby už jsem na to nekoukal, dobře, tak se vrátím, ale jakoby už jsem, myslím, že jsem byl jakoby natolik pyšný, že najednou prostě nechci se vrátit. Jo? Jasný, jo. A takže to si myslím, že to byl jakoby hnací motor v tom, a že jsem tam prostě a v tom nemůžu mě rejchat. Musíš. Mluví strašně rychle, ne? Buď nervózní, hlavně mám mluv. A možná malinko víc tou mikrofonu, jenom pro jistotu. Jo. Ale podle mě je to úplně v pohodě. Jo? Mluvíš jako úplně v pohodě. Jo, dobře. Není moje první interview. Kde jsme to skončili? Že si prostě, to jak si odešel, z jaký okolností si odešel z Plzně, že to byl tvůj hnací motor. Jo, no. A sorry, jsem tam přerušil. No a tím pádem jako já jsem neměl v hlavě nějakou vizi, že jo, nebo nějaký plán, který jako budu nějak, jo, tady musím, že jo, na univerzitu a USHL a NHL nebo tak, jako takhle jsem vůbec nepřemýšlel, jsem byl prostě jenom rád za to, že můžu něco nového jakoby získat zkušeností díky tomu hokeji, což samozřejmě zkušenost byla, jo. A že jo, naučit se anglicky, prostě poznanou kulturu, zvlášť, jo, ale Aljaška úplně jako neznámá, člověk si představuje iglu a něco všechno, no, co zná z pohádek, ale bylo to strašně jakoby pozitivní přínos pro mě jako pro člověka. A ty teda strávíš, no, dohraj sezonu tam, víceméně něco přes půlku sezony a další tvůj krok na té cestě bylo USHL, což už je nejvyšší americká juniorská soutěž a tam si strávil rok v mužstvu Youngstown Phantoms. Můžeš právě ten proces, protože já samozřejmě vím, že jsi tam šel přes nějaký trial, kdy se vybíral ze možná stovky hráčů. Asi bude příliš, o tom budeš mluvit ty. Jo. No tak ještě předtím ještě předbíhal, že samozřejmě jestli jsem měl plán jako být na tu univerzitu. Jo? To se shodou okolností stalo v té rodině, které já jsem bydlel. Tak prostě koukali na hokej a hrálo, já nevím, Michigan State z Michigan, hráli prostě proti sobě a já v tu dobu že na to prostě koukal, jako nevědět, co to bylo jako za ligu, jo, protože v životě jsem o tom neslyšel, že nějaká univerzitní liga prostě tady o tom nebyl žádný zmínky, nebo nebyli prostě hráči, který by z tady toho byli prostě produkovan. A že ta rodina prostě, jsme se o tom bavili, měli taky kluka, který hrál hokej v tu dobu, byl teda mladší nakonec a ten zrovna akorát dokončil školu na University of Anchorage na Aljašce. A ty mě právě vysvětlili tak ten celý proces toho, musíš prostě hrát, že? Juniorskou soutěž. A samozřejmě ta možnost se dostat na tu univerzitu z té USHL byla daleko větší než tý North American Hockey League. A tím nechci říct, že nebyla jako nemožná z tý, i hráči chodí z tady toho, ale přece jenom ta USHL prostě měla větší prestiž. No a já po sezóně jsem vlastně přijel domů a teďka se nevěděl, kde budu hrát, že jo. Jako mohl jsem se vrátit asi na tu Aljašku s tím, že mi řekli, OK, jestli chceš vrátit, tak zase musíš přizvat na nějaký tryout, že jo, kde oni posobují zase kluky jejich, z který budou vybírat. No a já jsem se prostě rozhodl, že to půjdu zkusit, že zkusím prostě ten tryout USHL s chodou okolností. Ten jeden tým byl jako expansion tým, který hrál tu
NHL, tak se dostali do té USHL a stavili vlastně úplně nový tým. To je ten Youngstown, jo? To je ten Youngstown. No a já jsem neměl žádný agenta nebo něco, takže jsem namášel na internet a tam, že byly vyplněné si přihlášku, prostě tady zaplatíte $250 nějaký startovní. A ani nevím, jestli to byl zabečený hotel nebo něco, jako, že člověk si prostě musel platit úplně všechno sám, což je, že letenky, jídlo, ubytování a něco všechno. A takže to jsem si zabukoval a plus jsem si ještě zabukoval ještě týden potom další trial takový v Des Moines, který taky hrál USHL. No a skoro okolností prostě jsem přišel do Youngstownu, tam asi 160 lidí. No a hrál se asi 4 dny nebo 5 dní se hrál prostě proti sobě a nakonec, protože po každých těch dvou dnech byl nějaký ten cut, kdy prostě vyvěsili soupisky, které jakoby dál postupovali, no a nakonec to bylo nějakých těch 30 lidí. Hezká cesta. OK, a ty samozřejmě během týdny sezóny v USHL sám to říká, že už si měl hlavě tu cestu na tu univerzitu. A možná to vysvětlí posluchačům, protože si myslím, že ty jsi říkal, že cestu přes univerzitu v té době nikdo neznal, tak myslím si, že dneska to není o moc jiný. A jak to funguje? Ty vlastně si hrál v USHL a najednou kromě těch hráčů, kteří se ukazují v dobrém světle, tak začnou kroužit ty univerzity. A v podstatě jim dávají nabídky formou stipendií na to, aby mohli hrát za ty jejich mužstva. Takže ty jsi tady během té sezony chápu, to jsme měl hromadu nabídek, že jsi si vybíral, na jakou univerzitu půjdeš, která bude nejlepší pro tvůj vývoj? Jo, no přesně tak, ta liga, ta USHL je skautovaná tady těma univerzitama a já jsem, řekl, že jsem měl spoustu, ale mě třeba jakoby zájem byl z nějakých 10 univerzit a pak se to nějak, že vytříbí, člověk zjistí, kam by třeba rád šel, nebo jaký prostě jsou týmy a tak. A nakonec to došlo vlastně, že jsem a ten hráč má možnost navštívit pak 3 univerzity, jo, na nějaký ty jako oficiální návštěvy, kdy vlastně vás provedou tím jako kampusem, ukážu vám vlastně zimák, ukážu vám dorm, co si kde bydlíte. Vemu tě na večírek. Cože? No, vemu tě na večírek. Ukážu ti hoky. No, přesně zjistí, jako s čím bys tam pak pracoval, jako jaký tam je materiál. Takže já jsem si nakonec jsem navštívil Northeastern University, což byla v Bostonu, a což byla jakoby krásná univerzita, hrál jakoby hockey, což je ta liga, kde hraje třeba Boston College, Boston University a takovýhle školy, které třeba lidi můžou trošku znát, si myslím. A takže tam to bylo super, krásný zimák, jako zázemí úplně super. A v tu dobu tam byl trenér Greg Cronin, který myslím, že teďka je, nevím, jestli byl Islanders. No to je jedno. A další z nich byla Michigan State, která že patří k těm největším univerzitám v Americe, dá se říct, že díky fotbalu a basketbalu. Takže to zázemí jako bylo vidět, že prostě mají peníze a všechno bylo na hrozně velkém jako měřítku. Jo. A nevím, ani asi třeba 50 000 lidí, jestli chodí do školy, tam to asi nejsem úplně jistý. Na to číslo je opravdu fakt jako velká zvučná škola. A v tu dobu mě tam vlastně dostal pod křídlo Tory Krug, co hraje teďka za Boston, takže s ním jsem jakoby strávil jakoby hodně času, nebo ty 2-3 dny. Tak... Ten tě měl přesvědčit, jo, abys tam šel. No a tak mi všechno ukazoval, že protáhl mě tam různým kam se chodili bavit a tak, takže to bylo příjemný a vlastně super zkušenost si poznat prostě jiný kluky a poznat, jak to chodí na těch univerzitách. No. Ty jsi tam vybral sociologii nakonec, ne? No, tak nějak jako by jsem se k tomu tak nějak dopracoval, no, jako bych pravdu řekl. A... To byla otázka od našich posluchačů, který zajímalo, proč jsi to vybral, jestli jsi to nakonec dostudoval. Jo, no tak vlastně po tom, co jsem se rozhodl pro tu univerzitu vlastně Nebraska Omaha, tak jsem tam přišel, že velký oči, jako studoval jsem že obchodku, takže jako business a teda, matika mě poměrně bavila. Ale pak, když jsem tam přišel, viděl jsem třeba ty starší kluky, jak s ním prostě ta škola tam jakoby zrovna tady to křídlo, nebo ten, jak se tomu řekne, jako to degree of business, tak bylo docela těžký. Aspoň pro mě v tu danou situaci, kdy jako zvládat, že jo,
zvládat hokej a tréninky do toho školu, jo, tak bylo to hodně náročné, co jsem viděl u kluků, a nakonec jakoby ta sociálka tak byla trošku taková jakoby klidnější na to, aby se člověk s tím nemusel trávit tolik času jako třeba tady ty kluci, jo. Takže a pro mě to bylo takový, možná jsem si zvolil tu lehčí stránku v tu dobu, a takže po tom prvním roce univerzity, tak už jsem jakoby tušil, že možná ze mě může prostě něco být, co se týče jakoby hokejové kariéry. A teď jsem se to přehodil, no, abych se mohl prostě víc věnovat tomu hokeji, a trošku jako jsem sadil možná malinko tady na ten směr toho hokeje. A protože jsem si říkal, že dobře, kdyby to nevyšlo, tak pořád jakoby ty kredity v té univerzitě mám, když si to můžu prostě, že vrátit se, zatnout zuby a prostě to dodělat něco a nějaký kvalitnější jakoby vzdělání. No, takže ty stoupáš posuvně po těch schodech a měl jsi první cíl USHL, to se ti povedlo, druhý cíl univerzita, si tam a najednou hraješ první sezonu na univerzitě. A jestliže jsi říkal, že v USHL scoutují univerzity, tak samozřejmě univerzity už jsou scoutovaný mužstvo NHL. A samozřejmě ty jsi zbudil nějakou pozornost. A bylo to úplně od začátku, protože ono, já vím, že já taky tomu systému úplně nerozumím, teda ti pravdu řek, možná na to ty vysvětlíš. A někteří hráči podepisují třeba po prvním roce na univerzitě, po druhém, po třetím. Vím, že ty jsi podepsal po třetím roce. A je to něco, co se řešilo třeba hned od toho prvního roku na univerzitě, že byl o tebe ten zájem a že, protože to by paradoxně ještě hrálo do karet to, že jsi nebyl draftovaný. A dva roky si ti někdo v draftu nevybral a tím pádem ty si mohl podepsat s kýmkoliv. Nebyl jsi nějak limitovaný, což ve výsledku byla tvoje výhoda, že jo? Jo. Ta liga, i třeba ta USHL, tak už je scoutovaná jakoby, že jo, NHL týmama, protože tam hrajou hráči, kteří jsou třeba prostě pro draft. Je to jako třeba ta kanadská juniorská liga, kde si hrál třeba ty, takže to se nemění, ale je tam prostě jenom to jiný, že ty kluci v té USHL můžou být na tu univerzitu, kdežto z té kanadský, která je braná jakoby profesionální liga už juniorská, tak nemůžou. A vlastně ta univerzita je hodně scoutovaná NHL, protože tam jsou, že, kluci, kteří byli už draftovaní do těch klubů NHL, a plus z nich vlastně vytáhnou tady ty volní agenty, který prostě jsou kluci, které nejenom vyspějou, trošku získají nějaký sovědomí a začnou prostě vyrostou prostě v nějakého hráče. Jo. A možná, že je to tím, že tomu, že jsem v té pozici byl já, nebo že se tomu jakoby víc to hledám, nebo se tomu věnuju, tak je vidět, že, jako, že těch hráčů jako je hodně, kteří prostě jsou v pozici jako já, že jsou nedraftovaný a pak se dostanou prostě ke kontraktu takhle. A ty jsi od toho prvního roku už jsi měl ty kontakty s těm mužstvem NHL, že třeba se k tobě nějaký nabídky smlouvy dostali? Tak během toho roku jsem se bavil s X týmama a dostal jsem jakoby pozvánky na nějaký ty rookie camps, což pro mě, že byla strašně pozitivní zkušenost a trošku motivace, že já jsem po tom prvním roce nastoupil do toho do kempu z Rangers. Jsi mi říkal, že jsi tady v Plzni v Třemošni trénoval s hobíkama a pak jsi jel na kemp Rangers, protože jsi neměl s kým trénovat. No, takhle jsem to měl jakoby každý rok tak nějak, i vlastně před tím tryoutem do USHL, tak jsem se vrátil a jako nebylo, že bych přišel na zima, jak jsem tady jdu sám na letní přípravu, jo. A myslím si, že to pro mě bylo, člověk jsem musel hodně přinucovat, no. Samozřejmě, že bylo mi kolik, 17, 18 let. A že nějak jsem trénoval musel, takže to ve mě trošku možná i vštípilo trošku disciplínu a prostě sám se tomu nějak věnovat, protože jsem věděl, že musím, že jako do Čech se vrátit nemůžu, to bych si připadal jako blbec. Jasný. V úvozovkách, ale takže prostě jsem hledal, jak trénovat, tak nějak sám, co jsem nakoukal, nebo co jsem měl nějaký ty plány. A z toho týmu tak jsem plnil a plus jsem chodil hodně na letej, že do Třemošní, prostě, že jsem přišel na zimák s Báglem, jako kdo mě veme, a tak jsem mě hrál tady, tam byly nějaký ty leci letňany a takovýhle, jako a s klukama jsem chodil hrát a i vlastně i těch a na ty hokej prostě chodím jakoby do dneška, tak nějak jsem chodil ještě minulý rok, nebo i prostě když jsem byl v NHL, tak v létě já prostě na ten let rád jdu a
člověk se pak cítí líp jakoby s pukem a tak, že trošku získá tu a to se vyvědomí na tom balónu. No. No tak to není úplně výjimka, ne? Tam se třeba v Letňanech potkáváš s Pastou, s Vránou a tak. A v Letňanech? Ne, to bylo... Pardon, já jsem zmínil Letňany, ale to byl Leci Líně se to jmenovalo. To je tady vesnice za Plzní, jo. Teď jsem se zarazil, jestli jsem byl úplně mimo já, nebo ne. A ne, já jsem nikdy nechodil tady na ty skatey tady s těma klukama. A já neměl jakoby agenta českýho, nebo to tady, že jako... A jsem se nedostal tady do těch a v té Praze a tak. Ale... Jak říkám, ale potom jakoby s odstupem času, když a už ty kluci kolem mě jakoby hráli hokej, tak jsme si třeba domluvili prostě ledy tady v létě, že jsme hráli prostě 3-3 nebo tak a to si myslím, že jako do toho mýho jakoby hokejovýho růstu a trénování a něco všechno, tak to mi jakoby dávalo občas jakoby nejvíc, no, si myslím. Já ty jsi s námi jaký občas chodil, ne? Jako, jsme tě tam vypustili, ale pak zjistil, že já to nemá už. Tam nemůžu nikoho bourat. Je pravda, co říkáš, no, že takový ty... mě třeba vždycky v létě bavilo, a to tady v Evropě vůbec není, protože tady to je všechno organizovaný mužstvama, že jo? Tady máš letní přípravu, 3 týdny volná, pak jdeš hromadně na let. Tady se moc tady ty situace, že prostě se domluví 7 hráčů, 10 hráčů a 10 jen tak prostě hrát proti sobě 3-3, 4-4 neděje. Ale ono ve výsledku to je samozřejmě, je to hra, kde získáváš špatné návyky, když si na to nedáš pozor. Jo, že nejdeš do brzdy, uděláš si ten oblouček, že člověk je třeba línější, ale zase je to hodně útočný, v podstatě nejde o nic a bruslí se nahoru a dolů. Jo, je to jeden útok za druhým, člověk si to hodně nabruslí a zároveň tam není ten tlak, že něco zkazí. No. Takže samozřejmě pro někoho, pro ten rozvoj to může fungovat takhle. No. Já třeba z mý osobní zkušenosti, tak mně přišlo, že vzhledem o to, že já jsem třeba defenzivní obránce, jakoby braný, že v tom profesionálním hokeji, nebo jsem byl. A tady prostě v tom létě se člověk najednou jakoby zkouší prostě třeba nějakou kličku nebo podržet tempo a jakoby zkouší si prostě takovéhle věci, které by si jako fakt v tom tréninku třeba no při zápase vůbec nedovolil, jo? Když tam prostě jsou trenéři a něco, že už se bojí o něco hraje. A takže pro mě, já třeba na sobě poznám, že když prostě v létě chodím hrát tady ty hokeje, že pak přijdu do toho kempu, a mám úplně totálně, nebo ne totální, ale prostě s tím bukem si věřím. Jo. Není to prostě, když třeba vyběhnu někdy v lednu a už jakoby člověk akorát to umetá po mantinele, takže ho chtějí pro něm ani hlavně městě remichy, jenom to dej dopředu útočníkům. Jo. Jasně. A že trošku jakoby člověk během toho roku pomalu ztrácí jakoby, a možná to se vědomí na tom puku. A je to prostě... Jak říkám, mě ta individuální příprava prostě vyhovuje, no, jestli člověk udělá, co potřebuje a když člověk se tomu nějak věnuje, že ho zajímá to, tak prostě najde různý způsoby, jak se zlepšit. Pojďme teď k tomu momentu, na který já osobně jsem čekal 3 roky na farmě, nikdy nepřišel a to je tvůj první zápas za Tampu. Ty jsi 3 roky na univerzitě, dohraješ 3. sezónu na univerzitě a podepíšeš s Tampou a rovnou z univerzity a jdeš si povolání nahoru do Tampy a naskakuješ do svého prvního zápasu. A můžeš popsat tu situaci, kdy prostě ti zazvoní ten telefon a řeknou ti, hele, teďka prostě podepíšeme tě, chceme, abys tady za 2 dny byl a budeš hrát. A ty přiletíš z té univerzity a najednou si v šatně, Richard to už zmiňoval, Martin Saint-Louis, Vincent Le Cavalier a ty prostě najednou tady s těma hráčema jdeš do jednoho zápasu. Pro mě jako samozřejmě byl to zážitek, že jo. Je to něco, o čem člověk sní, když prostě hraje někde na ulici, že jo, když je mladý kluk. A já samozřejmě tím pomalým postupem, a jak jsem tak nějak ty zájem prostě těch klubů NHL byl, a jako věřil jsem si, že na to prostě někdy můžu dosáhnout, tak jako by se nebyl úplně nějaké vyplašně, že ze dne na den se něco stalo, jo. A myslím si, že tím, že jsem hrál na té univerzitě 3 roky, a tak díky tomu a jsem si mohl dovolit prostě být takový svědomý v tom, že prostě na to jakoby můžu mít, nebo že se mi to může povést, jo. A někdy si občas říkám, že třeba bych dostal na 4. rok, že člověk by mohl být ještě trošku jinačí hrát, třeba dejme tomu ofenzivnější, že mohl by hrát třeba top 2, top 3 backy, ale já jsem, jak jsem se rozhodl prostě po tom 3. roce odejít, tak pro mě to mě to v tu dobu dalo největší smysl, že jo, co se týče dodělání té školy. A když jsem
kdy už jsem byl tomu poměrně blízko a možná se trošku možná bál, jakoby, že by se stalo zranění, že v tom čtvrtém roce, tak už, jako, už je to taky horší, jo, takže a to jsem trošku odbočil, ale určitě, že jo, přijít do té šatny a já shodou okolností už jsem byl v kempu, jakoby předtím, po tom druhém roce na univerzitě, tak jsem byl v kempu v Tampa a zase v tom jakoby letním rookie kempu, kdy už jako jsem všechny lidi tak nějak poznal okolo toho týmu a že jo, zimák a takovýhle věci, takže už jsem věděl jakoby tak nějak do čeho jdu, ale samozřejmě ty kluci v té šatně, jako, že jak si prostě zmiňoval, Mardyho, Vinny a Stamkos a takhle, tak to byl samozřejmě zážitek. S kým se nejvíc hrál, nebo na koho si takhle nejvíc pamatuješ z toho prvního zápasu? Teď si tady zmínil samozřejmě nějaký jména jako legendy, který tě nejvíc ovlivnili, kterých si jako všimneš asi jako prvních. Jo. Tak já nejvíc jsem hrál s Ericem Brewerem. Jsme hráli ve třetím páru. Myslím si, že jsem asi byl nějaký 14 minut nebo tak, takže jakoby docela i dobrý minuty. A jak říkám, jak asi hodně klubů to zmiňuje, že prostě jakmile se hodil puk, nebo to tak, že to z vás spadlo a začal se prostě hrát hokej a to co jakoby znáte, jo, takže a určitě to bylo, že ospoň nic, ne? No. Kuba, už si tady přichystal takový malý překvapení pro tebe, máme samozřejmě s tím, jak se rozjel NHL, tak se rozjeli všechny takové ostatní věci a to bychom tady chtěli teď trošičku nastínit. Není to, že třeba zpívám nebo že tancuji vůbec. Richard, to je to hezký, dáš mi radost. Tak jdem. Tak Schuster with the puck. Schuster, shoot, score! Se mi někoho odrazilo, já podle těch diváků. Was Andre Schuster. His first Stanley Cup goal, Tampa Bay, with a 3-0 lead. Ty králema, já s tomu muziku, že netýká se to mě. No. Ty? No. Co? Bylo to snad všechny goly, co jsem dal, ne? Se to schrnulo během 32 vteřin. To jsem nevěděl, že budeš takhle skromnej teda. No. Dvoumetrový obránce. No. Já musím říct, že my jsme se tady na to hrozně těšili, s Kubou jsme se na to klepali, až budeme mít na interview prvního hráče NHL, aby jsme mu mohli nastříhat nějaký sumář gólu. Bohužel u Tomáše Vincoura jsem na to nějakým jako způsobem zapomněl, ale mě, jak říkal Kuba, jemu z toho běhá mraz po zádech, mě taky, co to je? Tak je to příjemný, no, jako, no. Já jsem nikdy nebyl jako člověk, který by byl nějaký jako společný, jako z nějaký vzrušený z takyhle věcí, jako je to hrozně příjemný, je to, já těch gólů moc nedávám, takže určitě, když se to stane, tak jako člověk skoro ani neví, co se dělo, nebo co se děje, možná i druhý ráno, jako, no, když to oslaví, ale já za ty góly samozřejmě jsem rád, jako moc jich nedávám, nebo tak, takže to je určitě pro mě vždycky svátek. Ono to tady bylo možná trošičku poznat, že nám z toho s Kubou běhá mráz po zádech, protože každý intro se snažíme udělat do tohohle stylu trošku a představovat všechny naše hosty. Tak bylo to z toho trošku znát? Jo, určitě, no, příjemný překvapení. No. Tak pojďme dál, ty ses v Tampě poměrně etabloval svýho času, Lightning patřili k nejlepším týmům, vy jste se dokonce v roce 2015 dostali až do finále Stanley Cupu, s Chicagem jste prohráli 2-4. V té sérii. Co tenkrát chybělo? Ke Stanley Cupu samozřejmě. Aha, to byly zápasy, no. Takhle. To Chicago v tu dobu měl hodně zkušený tým, vlastně předtím to vyhráli dvakrát. A myslím si, že my v tu dobu ještě tam jsme měli hodně mladých kluků. A nevím, jestli jsme na to nebyli dost zkušený, no prostě vědět o takovýhle velkých zápasech. A nějak rád, nebo jak se vypořádá prostě proti tomu Chicago, jo. A zrovna se nám pak, myslím, že i Bishop, a kdy tam vlastně vypustili Vasilevského, kdy byl prostě ještě mladý, a ale... Nebyl to nějaký Švéd nebo brankář? A Gudlevský. Ne, to byl Gudlevský. Ne, Gudlevský tam byl ještě. Těžko říct, no, jak říkám, podle mě byli zkušenější a zasloužil si vyhrát v tady tom směru, no, bohužel se nám to nepovedlo. Ty si po 5 sezónách v Tampě neprodloužil smlouvu, naopak se rozhodnul využít trh s volnýma hráčema.
A ty si pak podepsal jednoletou smlouvu s Anaheimem. Ale proč si tenkrát teda chtěl odejít z Tampy po nějakých těch, řekněme, úspěšných letech? A co se pak stalo v Anaheimu, že si vlastně tam strávil většinu sezóny na farmě v San Diego? Tak já tu sezonu, po té sezóně, co jsem šel vlastně na trh volných hráčů, tak tu předchozí sezonu my jsme v Tampě měli asi 9 backů. A já jsem byl samozřejmě na chvostu trošku ještě s dalšíma třema, kdy jsme se tam prostě točili, hráli jsme na 7 backů, takže byly zápasy, kdy prostě odehrál jsem nevím tomu 42 zápasů za ten rok, což je půlka sezony, ale bylo to taky, že tě tam prostě pustili na nevím, 9 minut za zápas a to prostě člověk se jako ze sebe nemá prostě nějakou radost, nebo prostě ten hokej mě nějak jakoby a bylo to hodně jakoby stresující jakoby rok pro mě v tady tom ohledu. A kdy člověk prostě nevěděl, co bude, že jo, hraje tak nějak jakoby o smlouvu, přitom hraje 9 minut za zápas. A tak to bylo taky nepříjemný a co jsem tak jakoby koukal a jakoby na ten další ročník, jakoby na té soupice Tampy, tak to vypadalo, že by byla ta situace dost podobná, jo. A nehledě na to, že by mohli se oni přinést nějakého beka nebo tak a to by vás mohlo asi trošku posunout nikam níž, jo. A takže jsem se rozhodl prostě pro změnu, zkusit to v tom Anaheimu, která bohužel nevyšla, tam se nám nepodařil začátek sezóny. A myslím si, že snad asi 11 zápasů se prohrálo, jo, nebo dobře, dejme tomu, z 11 zápasů se prohrál asi 7. Takže samozřejmě panika a pak jeden mi prostě zavali, že chtějí něco změnit, že prostě se nevyhrává a že mě budou posílat dolů. No. Tak jako člověk neudělá nic, myslím si, jako, že jsem byl nějaký kámen toho úrazu, toho, že se nedařilo. A i v tu dobu jako, hrál jsem třetí pár, hráli hodně že, ty jejich zkušený hráče, nebo co tam měli už jakoby, dlouho, takže jsem za ty zápasy odehrál asi třeba 13 minut, jako, myslím si, že taky rozdíl. A já jsem jakoby, neudělal, nebo že by to jako na mě, ale bohužel se tak stalo, kdybych asi byl daleko lepší hráč a neměli k tomu vůbec žádný důvod těma mýma výkonama, tak by asi tam zůstal, ale chtěli tam dát prostě nový hráče, jakoby, který měli ze spoda. A tak takhle dopadlo, no, poslali mě vlastně přes waivers a nikdo si mě nevzal, no a pak jsem strávil vlastně ten zbytek roku v San Diego, kdy jsem ještě byl asi dvakrát zavolený nahoru, ale ani jsem jakoby nehrál, no, takže tu dobu to byl smutný, ale nebo to jakoby jsem věděl, že jakoby tu šanci jakoby do té NHL už jakoby bude těžký, že v těch letech, kdy vám je 27 nebo 28 a se tam zase zpátky dostat, jo, protože ta NHL se hrozně umlazuje a jakmile člověk prostě v těch letech nemá nějaký jako velký kredit nebo prostě není podepsaný na dlouhý roky, tak je to hodně těžký se tam udržet, si myslím. No, takže tahle epizoda americká se tím po té sezóně uzavřela a ty jsi se na další sezónu dohodnul s mužstvem Kunlun Red Star v KHL, což je čínský mužstvo. Hokej v Číně podle mě ten jako naprosto exotická destinace, tam se musel asi dít věci někdy, ne? Jako v Číně nebo v Rusku? Obojí, podle mě. Jak říkám, já jsem se tak nějak rozhodl během té sezóny, už když jsem byl v San Diego, tak jsem věděl, že asi bych chtěl prostě jít pryč, že bych to měl poměrně těžký, jakoby vybojovací místo ještě někde jinde, že po 28 letech s těma dvouma sezónama, co jsem vlastně měl já odehrat, kdy v Tampě, že jo, jsem odehrál 42 zápasů, pak jsem odehrál nějaký 4 v Anaheimu, jo, a na té farmě, jakoby vzhledem tomu, že už že i ten tým viděl, že tam asi třeba nebudu, tak prostě taky mě tak nějak jako trošku odstřelili. Což chápu, že je to prostě biznis, chtěli hrát ty hráče, co tam měli. No, takže já ke konci sezóny už jsem začal hledat prostě angažmá tady. A i s tím vlastně, že já jsem jakoby chtěl tam jít. A protože já jsem slyšel už od kluků, co tam třeba hráli, tak jsem se ptal, jak to tam vypadalo, nebo jaký prostě s tím mají zkušenosti. A mně se na tom hrozně líbilo to, že tam byli američtí trenéři, byli tam američtí hráči nebo Kanaděni.
Takže jako takový rozdíl zase jakoby kulturní, co se týče hokeje a tý šatny, jakoby nebyl. Jo. Takže pro mě a to, že to bylo prostě v Číně a v Pekingu, tak to bylo jakoby takový zajímavý jakoby plus. No, tak my počínaje dneškem otvíráme novou rubriku, což jsou dotazy od našich posluchačů. Jsme to zmiňovali, že bombařská rodina roste. Ale ono jich přišlo asi 40, takže jsme vybrali tady s Kubou jenom nějaký. A populární. No. My jsme tady asi byli do půlnoci. Ale tak první, Vojta Tůma se ptá, jak dlouhou máš hokejku, jakou tvrdost a jaký záhyb? Tu dílku ty měříš asi v palcích, že jo? No, tak abych pravdu řekl, já moc neměřím si hokejku. Jako. A samozřejmě mám někam tak nějak, dejme tomu, pod nos nebo pod k bradě. A abych pravdu řekl, jakoby já si to občas říznu jakoby jinak podle toho, jak se jakoby cítím na tom ledě, nebo jak, když se člověk trošku něco změnit. A zvlášť, když nedáváš goly, no, když jsem to poslední dva roky pořád jenom řezal, jak jsem mohl, no. A, no, ale takhle. A tvrdost mám zhruba nějakých 105. Nevím, v čem se to přesně měří, a záhyb. A záhyb máš Schuster. Záhyb mám Schuster, no. 105 Schusterů. No, nevím, jak bych, nevím, jestli Sakik se tomu vždycky říkalo, a plus mám trošku jako špičku. Teď už to podle mě není Sakik, teď to je nějaký hráč, který je... Teď to je Backstrom, nebo někdo takovýhle, no. Ale máme další otázku od Fanda Nuc. Směřuje to k Anaheimu. Fonda Nuts, fakt? Jak se to spěle? Nuts nebo Nuts? Nuck. Počkej, Fonda Nuts je můj kámoš. On dělal baristu v Praze v letce. Máme reklama, víš? On miluje Anaheim, no. Tak povídej, povídej. Hele, na trenéra, jak velký vocas byl Carlisle? Dobrý, pak budu pokračovat dál. No to končí, ta otázka, jak velký vocas byl. A kdo byl největší týmový hráč? Fanajemu. No, jakoby Carlisle... No. Diplomaticky z toho můžeš vybruslit. Myslím si, že to byl trenér trošku jakoby starší generace a pořád opakoval to samý a nebylo tam žádná jako extra myšlenka. No. A myslím si, že to bylo dost jakoby old school trenér a Jose možná zastaralým míněním o moderním hokeji nebo tak. Tím samozřejmě, že trenér jako takový úspěchy měl a tak, ale myslím si, že jsme si úplně sedli a tím pádem, že to dopadlo, jak to dopadlo i pro mě. Jo. A co se týče jako týmového hráče, a zase tak dlouhý čas jsem jako nepobyl, já jsem hodně času strávil se Brandon Montour, který ho nakonec shodou okolností taky vyměnili pak. Když byla ta trade deadline, tak šel do Buffalo. Ale všichni kluci jako byli super. Jako ne, za tu dobu, co jsem tam byl, tak jsem nepoznal jakoby někoho, s kým bych se nemohl bavit. Hmm. Ani Brejsová se ptá, proč číslo 62? Proč číslo 62? No, to jsem... Já když jsem podepsal vlastně s Tampou, tak mi psal ten Kusto, tak mi psal, že má pro mě připravený dres číslo 33, že jo, a že jo, Zdeno Chára má 33, tak jako by mě chtěl takhle nasadit hnedka do toho. A ty jsi měl trojku na univerzitě, ne? No, přesně tak. A já jsem samozřejmě nechtěl být srovnávaný nějak se Zdeno Chárou, že bych tam vyběhl s 33, že jo, takže jsem mu zavolal, zda se prostě jaký jiný číslo tam měl, měl tam nějaký možnosti, prostě 61, 62 a takovýhle, takže 62 jsem si vybral, není zatím žádná jako velká myšlenka, no, jenomže nechtěl jsem se že srovnávat tadyhle hnedka se Zdenou Chárou, když jsem ještě ani nevyběhl. No. Roman se ptá, jestli by ses někdy chtěl vrátit do extraligy v dresu Plzně. Jo, jako chtěl, já jsem teďka když vlastně z reprezentací jsme tady hráli v Plzni, tak to bylo poprvé, že po nějakých 10-11 letech, co jsem se vrátil na zimách k zápasu. Vlastně Korej přišel, víc se mě podívat. Lísky zadarmo. Poprvé jsem přišel. A chtěl bych se vrátit. Jako, myslím si, že by to hrozně, hrozně super zahrát si prostě v Plzni tady, že před rodinou a před kamarádama a bylo to hrozně příjemné prostě. A hrát tady v Plzni, jo. Takže rád bych, kdyby se mu někde povedlo, no,
Mám pokračovat dál, Kory? Pojď tady. Máme tady nějaké tvoje otázky na zálibu ve focení. Matt Des, snad to čtu dobře, se ptá, kde se vzalo to tvoje nadšení pro focení. No, tak možná mu tam ho všechny ty tři, je to tady. Jo? Jo. Pak je tady nějaká Willow Rose, jaký jsou tvoje cíle v tomhle oboru? A Tom Vyhnák, jaký je význam stylizace tvýho Instagramu? Nejprve, jsou zapěkli ty otázky. Tak co mě k tomu dostalo, já jsem, tak v dnešní době, že všichni mají iPhony, že takže všichni tak nějak fotí a že jo, jsou tak nějak fotografové, jak se to říká, ale mě. A mě do toho dostal vlastně spoluhráč teďka v Číně nebo v tom Kunlunu, tak a vlastně Corey Kane, který hrál, myslím, že hrál v Litvínově, v Třinci. Corey Kane hrál v Třinci. No, tak měl prostě kameru, nechal mě si nějakou pár dní fotit nebo si to vyzkoušet a jako mě to hrozně chytlo, takže během prostě týdne jsem si koupil foťák a už jako i předtím tak nějak, že na iPhone člověk fotí tak nějak věci a tak, ale a mě na tom hodně lákalo to, že se člověk naučí nějaký ten a je to prostě umění s tím jako foťákem vůbec jako zacházet, jo, jak a to nastavení, jak všechno funguje, jak se s tím prostě chovat, takže a je to něco jako a v čem se člověk může zdokonalit a získat nějakou dovednost, no a plus spojení vlastně s tím, že tím vyplní prostě volný čas, že jo, když je prostě na cestách nebo tak. Může třeba tady Koryho přítelkyně dneska řekla, že máš foťák jako kabelku skoro. Jo. To až tak extrémní. Tak jako, že nosíš pořád u sebe. Protože já jsem překvapený, že ho tady nemáš. Protože přišel tady Anča a já říkám, napíšu Androvi, aby vzal foťák sebou. A on nám tomu nemusíš psát, on ho má jak kabelku, přece že má furt sebou. Protože jsme doufali, že nám tady fotíš nějaký fotky, samozřejmě máme tady Lukáše, který nás dneska fotí. A doufali jsme, že by dostaneme nějaký jiný styl, ale ty jsi poprvé za poslední rok a půl, co tě vidím, přišel bez foťáku. Zrovna, když to bylo potřeba. Tak já musím na to mít náladu, ale člověk musí na to čas a dostat se do toho, ale snažím se si obrát prostě sebou, člověk neví, co může vidět, nebo co by ho zaujalo, aby si to vyfotil, co jsi to udělal. Tak já tě vidím taky po první životě v košili, si hodně, že jsi přišel na natáčení podcastu v košili. Protože jsme seriózní pozad. Richard přijel. Abych vám tady trošku zvednul laťku. Richard přijel s třema košilama, víš, ty bundice. To je sako. Ale to mě navádí na tvůj nový koníček. Musíme to rozebrat, ale podle mě ty si hodně rozmyslí, koníček, hodně si rozmyslí, jak to povíš, aby si nevypadal jak Brzgalov, který mluvil o vesmíru. Ty jsi začal poslední měsíc stavět domečky pro čmeláky. No je to tak, no. Lukáš se ti svět, no. Má spadnou ta žena. Richard zná scénář, to nepřekvapilo, ale Lukáš to nevěděl. Řekneš nám k tomu něco víc? Já musím říct, že jsem mi postavil krásný hmyzí hotel pro mě, který ještě teda ho nemám instalovaný. Máš ho v místnosti, ani moc fungovat nebude tady. Jako. Hledám na něj místo na zahradě, musím vymyslet, kam uchytím, ale samozřejmě tvoje zručnost je krásná. Děkuju. Tak nějak tomu něco víc, jak to je s těma čmelákama teda? No došlo k tomu tak, že jsme se s našima koukali na televizi a tam byl prostě, viděli jsme prostě někdo tam měl čmelí nebo tak, takže prostě nějaká druhý den jsme vyběhli na zahradu, máme tam nějaký prkna. Prkna. Prkna? Prkna, takže jsme... Takže vlastně s tátou jsme jako jeden postavili, no a mě to jako pak nějak začalo bavit, prostě dělat s tím dřevem a tak a nakonec jsem postavil ještě další dva, mám to tam teďka rozmístěn po zahradě. A už jsou ubytovaný? No jako snažím se o to, no, jako není to žádná sranda pustit toho čmeláka do toho čmelína, jako musíš ho chytit, jako tam nějak jako našeho narvat. A jako je to zajímavý, no ještě teda žádný nebydlí, ale tak doufám, že se něco uchytí, no, bylo by to zajímavé. Tam budou Jardovi opilovávat tu zahradu krásnou. No musí, jako, musíme tam bude něco dít, že jo. Hele, je to zrovna náhoda, ale opravdu to tak je, že teďko nedávno mi zrovna, když se tady bavíme o tvojí přítelkyni, tak já vyzdvihnu tady ještě svou manželku Aju. Nedávno zrovna říkala, že by si jí na zahradě hrozně líbil domeček takhle pro hmyz a ten včelí, ne? No. Kolik by to stálo? Se můžeme nějak domluvit, no a pak něco vymyslíme. Nějakou slevu. Nějakou slevu bys možná dostal. Tam není hodnota v tom výrobku, tam je hodnota v tom, kdo ty ho dělá, že? No, přesně. Jak to přesně bude, jakou to bude mít tvrdost na palce a tak. No, je to, jako není to žádná sranda, jako my jsou hrozně rozmazlené. Jako musíš, že jo, my tam mají,
že tam je nějaká trubka, teďka to musí jako zahnout, že pak tam si je uvětrání, teďka to nesmí se táhnout, takže vysilikonovan celý, jo. Tam ještě, pak to musíš vyslat nějakým, co jako, v čem by mohli žít a teďka se na to nesmí foukat ze severu, protože že by byla zima a nesmí na to svítit sluníčko, protože bylo se vedro, takže to musíš, jako, jako není to žádná prdel. To aby si nemá koupil parcelu, ty vole, 800 metrů a abys to umístil správně, architekti to navrh. No, musíš vidět, jak jde slunce, že pod stromem, nebo to výška, no, jako není to, jako není to jenom, že si koupíš, že někomu postavíš a najednou, no, je to, to je docela zajímavý. To jsou věci, ale když jsme u těch veselých témat, tak já přidám ještě jednu svoji otázku do takový týhle z té lidský rubriky. Já jsem zjistil, že máme stejnou jizvu. Jo, no. Stejná jizva a jiný okolnosti, jo. Richard tu kartu bude hrát normálně. No ne, tak mně se to líbilo. Já jsem to měl teda od té větve, že jo. Jsem se... A tu fotku, jak si poslal na ten Instagram, teda tak to si dobaroval, že jo? Tam také hluboká ta rána. Ne, to bylo čerstvý totiž. To ještě bylo neumytý. A to bylo 20 sekund potom a potom něco. No možná. Se ti dostalo a ty jsi asi manželku a jo, rychle vyfotně. Jo, já jsem utřel jenom ty slzy a vyfotně, jak vypadám drsně. No. Tak. Můžu pak porovnat fotky, jak jsme vypadali. No, protože ty jsi trošičku povodkl tu roušku, tak jsme viděli Andreje pod rouškou. Tak jak jsi k tomu přišel ty? Já jsem byl jako v bice, vlastně v NH tam a vůbec, tak prostě mi jednu napálil hnedka první a dostal jsem ji jakoby na helmu a prasklo mi plexisklo vlastně na dvě půlky a tím, jak jakoby mi dal tu ránu, tak mi to projelo prostě celou tvář, jakoby od oka, jim je tomu jakoby podnos, no, tady jsem nějakých asi 25 stehů a tak, takže už se mi to naštěstí zahojilo a ty lidi, co nás naštěstí udělali jako super práci, že to skoro není vidět. Mm-hmm. Teď to není vidět třeba. Teď ne, no, teď má to mě nebude model, no. My tady poměrně často s Korym narážíme na peníze, honoráře a tak dále, obzvláště v téhle době je to docela těžký. Nemusíš nám prozrazovat žádný tvůj honorář, plat a tak dále, ale spíš nás zajímá, jak s financema nakládáš, jestli nějak investuješ a tak dále. Jo, snažím se samozřejmě investovat do, smysluplně do různých věcí. A samozřejmě hodně mě zajímají reality. A musím říct teda, že musím říct, že Kuba Korys vlastně byl vždycky pro mě tak nějak vzor v tady tom, že ne, opravdu, ale tak to jsem ti říkal, ne, jako. Ale já tomu hodně od tvýho táty, ale. No, víš to. Circle, jo. Tvůj táta byl ten, vlastně, když já jsem se do tady toho nebo přemýšlel jsem, že se do toho pustím, tak vlastně tvůj táta byl jeden ze dvou poradních hlasů, za kterýma jsem šel, protože on si měl zkušenosti. A jakoby on byl jeden z důvodů, proč jsem se do toho nakonec rozhoupal. Teda. Mm-hmm. No, přesně tak. Já musím říct, že mám to štěstí, že jsem byl v rodině, kde mě naučili jako dobře mít dobrý vztah k penězům, takový zdravý a samozřejmě být si vědomý, jak s nima nakládat. A jelikož Kuba je že o pár let starší než já, viděl jsem, že on co udělal vlastně s těma penězma v tu kariéru, co si prostě viděl, že jo. Už mi upřímně neviděl si prostě, že jo, stovky milionů s tím nebo tak, ale jako myslím, že si příkladně vybudoval prostě něco, co má hlavu a patu a myslím si v tom, že... Opatrně s těma částkama. Nebo jo, nebo něco, nevím. A že to, jak s nima prostě naložil, tak to mělo hlavu a patu a je vidět, že se to dá. Takže určitě, samozřejmě jsem v takovémhle podobném stylu, že reality a se snažím a myslím si, že to vzdělání pro ty hráče, ať už NHL nebo prostě jakýkoliv, tak by mělo být trošku lepší, aby ty prostě kluci věděli, jak si nakládat, že jo. Někdy se řekne, vyděláš milion dolarů, ale z toho 100 milion dolarů tě zbyde 350 tisíc o podaních a všech poplatkách. Já nevím, co všechno, jo, takže a tyhle čísla můžou být dost jako zavádějící a je dost ostrašující případu, jako to, jak prostě některý hráči dopadnou, i přesto, že prostě vydělají, že jo, strašně peněz a nikdy to nedopadá úplně super, jo, takže člověk se musí vzdělávat tady tom a vyvarovat se prostě těch chyb, co třeba udělali kluci předtím. Hmm.
Hele, my když jsme vlastně s Richardem včera připravovali scénář na dnešní rozhovor, já jsem úplně zapomněl na jednu věc, na kterou jsem se vzpomněl dneska ráno. Ty jsi vlastně někdy ve 14 nebo v 15 letech měl operovaný obě kolena najednou, ne? Ty jsi nějakou tu růstovou vadu. No, tak ne úplně, no, nebo nevím, jako nejsem doktor, viděl, z čeho to bylo, ale měl jsem vlastně výrůstky pod kolenem, myslím, že jsme měl Oscar Schlatter nebo něco takového. A myslím si, že to bylo hodně, že růst, a do toho my jsme hodně běhali tady kolem dorostu o 9. třídy. A to bylo v jakých letech? A to bylo, když jsem byl už v hlavě. Jak jako 15, 16, jo? 14, 15. Jo. Takže jsem byl prostě na operaci u pana Holibky v Olomouci a pak jsem ležel asi snad měsíc a půl, prostě jenom ležel, jako já jsem nemohl vůbec nic, a pak jako jsem vylezl a musel se naučit, jak skoro chodit, jo. A protože tady ta operace se nedělá a jako obě najednou, většinou se dělá jenom jedna a pak se dělá druhá, ale samozřejmě... Holibák se to nebojí, viď? No, tak já jsem, že jo, nechtěl, že jo, se nastoupit do školy a na hokej a to, tak jsem prostě nemohl si dovolit prostě 4 měsíce, nebo mohl, ale že jo, když se to dalo udělat, tak proč ne, jako no. A no, a musím zaklepat teda, že po té době v pohodě. Jak vůbec vypadá tvoje letní příprava za tu celou dobu, co už jsi prošel klubama, ta tvoje kariéra? Asi budeš zvyklý trénovat sám, ne? A jo, tak my jsme na to trošku narazili předtím. A když jsem byl v té USHL a North American League, tak jsem se připravoval sám. A pak na té univerzitě já jsem teda v Čechách jako za těch 10 let vždycky strávil, nevím, 3 týdny vždycky v létě. Většinou jsem se připravil v Americe. Když jsem byl na univerzitě, jak to bylo na univerzitě, že jo, tam jsme prostě měli konečního trenéra s týmem. A plus jsme chodili do školy přes to léto. Pak jsem byl fan, když jsem přešel do té NHL, tak jsem jezdil do Montrealu, tam byl kondiční trenér. A který jakoby byl dost jakoby individuální, že s každým pracoval a podle té potřeby toho hráče, nebo co, že jo, když člověk se chtěl zlepšit na rychlosti, nebo prostě být větší, nebo něco všechno, takže a tohle to si myslím, že bylo super, že to bylo hodně uspůsobené na ty potřeby toho hráče jako takového. A letos samozřejmě za těch okolností, jak se prostě připravuju teďka sám tady, no. A mě to nějak jako problém nedělá, no. A neměl někdo někdy problém s tebou třeba? Byly ty podmínky jinačí, nutili tě trénovat třeba s týmem? No, nutili, to je asi silný slovo, ale tak je to různorodý. Je. Já si myslím, no. No, tohle je trochu něco jiného, že? Protože ten model je úplně jiný v Evropě a v Americe. Tady už jsme o tom bavili, že tady je to všechno kontrolované od mužstva. Tady skončí sezona, někdy prostě duben, březen skončíš, dostaneš měsíc volno, pak 2 měsíce trénuješ společně na suchu, dostaneš 3 týdny volno a jdeš na led. Takže ty v podstatě tam nemáš nikde prostor na to trénovat sám, zatímco v Americe ti skončí sezona na konci dubna v půlce května a máš volno do 15. září. A jenom na tobě vlastně, v jakém stavu ty se do toho kempu potom vrátíš. No. Takže samozřejmě jako Andrej musel být, že naučený trénovat sám. No, jak si řekl, no, musíš prostě víš, že tam bude konkurence a záleží jenom na tobě, jestli ti vyhovuje, že se nebudeš připravovat, pak to prostě jenom zvolej dáš, tak jako by asi se to možná dá, ale samozřejmě větší šance je, že když se na to nějak připravíš, že jo, zodpovědně, tak máš pak čistější svědomí a můžeš být ochrana straný sám na sebe, jako jestli se ti něco nepovede, nebo prostě budeš, jo, za ostatníma. A takže mě jako takovýmu to samozřejmě možná vyhovovalo, že jo, zvláště NHL, takže člověk si může dovolit prostě osobního trenéra, s kterým pracuje. A je to prostě úplně jiný, no. A v těch týmech občas mi to, že jo, máte 30 kluků, ale že jo, co kluk, tak prostě jiná, někdo je dobrý na běhání, někdy na kolo, někdo na plavání, a já třeba za posledních 10 let jsem jako se nerozběh, jako dá se říct. A že jo, nahrazuju prostě tady ty věci ničem jiným, ať už je to prostě třeba, jako chodil jsem často hodně plavat, třeba jako na tu anaerobní, že jo, aby prostě se člověk dostal do nějakého, do nějaký fyzičky, a plus ten hokej v létě, jakoby u toho se člověk, že je to prostě hokejový, a mě třeba prostě běhání nebo kolo nějak extra
nikdy nevyhovalo, za prvý jsem si přišel hrozně stuhlej a že pak mě bolely kolena, kotníky a něco všechno, takže možná, že i to, že já jsem nebyl za tu kariéru, jako musím zaklepat, nějak zraněný, tak můžu možná i větší jako tady tím věcem. No. Prostě. Ale dostali jsme se v podstatě i k tomu, že u tebe nikdy nedošlo k tomu návratu třeba z Ameriky do Evropy, že by si musel trénovat s tím týmem. Vlastně i v Kunlunu tam de facto bylo to, na co si byl zvyklý. Jo, no, my jsme přišli prostě taky do kempu a dneska se šlo na let, jo, tam nebylo. Vzhledem k tomu, že to bylo pořád ta severoamerická mentalita, si myslím, že každý jakoby sám samozřejmě, když teďka, že jsem se vrátil do Evropy, takže jsem, že příští, že člověk podepíše někde a že letní příprava bude s týmem, takže tak to prostě je, že člověk se s tím nějak žije, je to něco, co ani jako nějak člověk neovlivní a vzhledem k tomu, že v Evropě je to takhle nastaven, takže a člověk se vždycky podřídí, no, ale já to, že na každém je něco, že když člověk trce s týmem, je možná lehčí se přinutit a takovýhle věci, než prostě dělá sám, no, ale jak říkám, máte 30 jiných kluků a každý je úplně jiný. No. Tak Andrej, kromě tvých zálib, koníčků a jizvy jsme snad prošli i co se týče kariéry všechno, krok za krokem. V některých určitých bodech nebylo třeba něco, co bys udělal jinak? A co bych udělal jinak? Jako bych to měl ukončit nějakou tečku. Jo? Ne, tak ty jsi třeba mluvil o tom, že jsi šel třeba z té univerzity po třetím roce, jestli zpětně bys třeba zůstal na ten čtvrtý, nebo jestli třeba, já nevím, tak mi napadá, jestli by si, ono to je samozřejmě strašně jednoduchý teď to říkat, jo, ale jestli třeba tenkrát, kdyby si zůstal v Tampě, jestli třeba ta celá ta situace nemohla vyústit líp, než když jsi šel do Anaheimu. Já vím, že to je takový co by kdyby, že to vlastně k ničemu ve výsledku, ale možná třeba máš v hlavě jeden moment té kariéry, říká, tady kdyby možná, tak jsem jako se to mohlo všechno vyvinout jinak. Jako, možná to je trošku kliše, jako něčeho, jako je tak nějak nelituju. Myslím si, že ty věci a tak nějak dopadly tak, jak měly, jako daným tím okolnostím. A jsou samozřejmě věci, kdy se člověk mohl jakoby zachovat jinak. A jako člověk nebo tak, ale myslím si, že jako něčeho nelituju. No. Jako, když se koukám zpátky, tak třeba bych se daleko víc věnoval, a možná to zní jakoby blbě nebo to, ale jakoby spánku, jak mi přijde, že spánek a zvlášť těch letech, když jsem hrál NHL, tak mi třeba přiletěli hrozně pozdě, jako člověk si dá pivo nebo dá si prostě, že jo, pár skleníček vína teda a prostě ten odpočinek a spánek prostě nebyl tak kvalitní na to, aby člověk dobře na to zregeneroval, jo, což si myslím, že je hodně podceněná věc, zvlášť v dnešní době, kdy všichni málo spíme, i třeba teďka v tom Rusku, že jsme lítali přes časový pásma prostě 5-6 hodin jako furt, ale když člověk se tomu věnuje, já jsem tak nějak úplně jako omezil alkohol z tady toho důvodu a věnuji se tomu spánku, který je pro mě jako tak nějak priorita a člověk se cítí daleko líp. No. Tak a teď máme tu poslední tečku na závěr. Včera je to dotaz od toho posluchače, který mi psal včera. Včera mi psal Honza Ruta večer a mám tě pozdravovat a prý se tě mám zeptat, proč ses musel v dorostu ostříhat v Plzni? No v juniorce myslím, že to bylo. A to se stalo. No, to je jedno. A myslím si, že buď to byl pan Bednář nebo Rulík, no to je jedno, my s Ruťákem v oba dva jsme měli dost dlouhý vlasy, měli jsme takový máničky a jsme nějaký výšlap na kole, jedeme prostě na tom rotoperu a najednou přijde jeden, ne, jak říká, nevím, jestli to je Beninka nebo Rulík a říká, vyhrajete nějaký kapele vy dva. A my jakože ne. A říká, no tak proč máte takové máničky, jo? A říká, že prostě musíme ostříhat, nebo ať prostě už nechodíme, no. Takže druhý den prostě jsme přišli a oba jsme byli oholený. No. takže takhle ten náš jako punk rockový styl trošku skončil, no, ze dne na den. Andrej, děkujeme moc, že jsi udělal čas a bylo to moc fajn. Mám pocit, že bychom mohli povídat klidně 2 hodiny dál ještě. Ale... Děkuju. A díky moc, ať se daří. Jo, děkuju kluci, díky za pozvání a super práce. Děkujeme, to rádi slyšíme vždycky. I ty jsi byl skvělej, samozřejmě. Děkuju.
Děkujeme ještě jednou Andrejovi za jeho čas, i když, jak on sám říkal, teď stejně nemá moc co dělat a kdo by navíc nechtěl přijít k nám do pořadu Bomby k tyči, že jo? Rád bych vypíchnul něco, co se mi na rozhovoru líbilo, ale to nejde, protože já jsem ho ještě neslyšel a neviděl. My s Kubou totiž tenhle úvod nahráváme už v pondělí. Zítra, to znamená v úterý, jedu za Kubou do Plzně, kde nahráváme s Andrejem. A to je rozhovor, co jste teď právě slyšeli. A doufám, že se vám líbil, protože podle téhle časové posloupnosti jste ho slyšeli dřív než my samotný. Respektive slyšeli jste ho dřív než naše verze já, když nahráváme tenhle předjezd. No, pěkný magdajs, Richarde, no. Ale jako, asi to řekl dobře, no, ale samozřejmě moje vnímání je trochu ovlivněné tím, že vím, jak to je. No, tak když tak si to posluchači pustí dvakrát a dojde jim to. Náš čas se nachýlil, přátelé. Dnes to bylo trochu o reálním hokeji, trochu i o tom virtuálním, o veselých i těžších tématech. To vše bylo okořeněné naším specifickým humorem. Zkrátka, měli jsme zase od každého něco a jak jsme vypozorovali z vašich reakcí, právě tohle vás na bombách baví, takže si zkrátka na svý přijde každý. Tak snad jsme vám zase zpříjemnili den. Mějte se fajn a příští týden při poslechu Bomb k tyči opět naslyšenou. Nice color.